Dnešní téma je, jak zhubnout. Vždycky to šlo těžce, tak jsem se vrhla na dietní program Ultra Fit and Slim a za 10 týdnů jsem zhubla o 16 kg. Piju nový Ultra Fit and Slim s karnitínem. A chutná mi to a nemám hlad. V koktejlech jsou vitamíny, minerály, vláknina a karnitín má úžasnou vlastnost. Likviduje tuk, má radostní. Na zdraví, milé boubelky. Třeba z nás budou modelky. Nový Ultra Fit and Slim s karnitinem.